Milí příznivci češtiny, zejména žáci, studenti, rodiče a vy, kteří se momentálně připravujete na hodiny češtiny doma. Vítám vás u videa, které vzniklo v rámci cyklu Akademie věd České republiky Věda na doma. Jmenuji se Martin Prošek a působím v Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky. A proto vás asi nepřekvapí, že dnešní video jsem koncipoval jako takovou praktickou pomůcku právě pro vás, kteří se připravujete doma. Ale věřím, že si v něm najdou leco zajímavého i ti, kteří se o češtinu prostě zajímají nebo ji třeba potřebují pro svůj profesní život, pracovní život a tak podobně. Bude to takové jednoduché pravopisné cvičení. Bude zaměřené na interpunkci, konkrétně na interpunkci ve větě jednoduché i v souvětí. A nebudete k ním potřebovat nic jiného než školní znalosti na úrovni zhruba 8. třídy základní školy, tušku a papír. Jestli znáte rámcové vzdělávací programy pro základní vzdělávání, případně vzorové osnovy, oba dokumenty vydává Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, tak víte, že právě v 8. ročníku se totiž uzavírá takové základní penzum znalostí o skladbě češtiny. Právě na úrovni 8. třídy by měli být už žáci poučeni o problematice věty jednoduché, jejich větných členů, souvětí souřadného, podřadného, hlavních vět, vedlejších vět, významových poměrů při souřadném spojování, typy podřadného spojování a tak podobně. No a právě tuto látku v tom našem videu budete potřebovat. Jak to bude probíhat? Zanedlouho uslyšíte diktát, přečte vám ho půvabná dáma Anička Polívková a po přečtení diktátu proběhne kontrola těch jednotlivých větních celků. Projdeme si je a vysvětlíme jejich řešení. Kromě kontroly těch jednotlivých větných celků, ale přidáme do videa ještě takové vysvětlení, které k té problematice přidává řadu zajímavých aspektů z praxe jazykové poradny Ústavu pro jazyk český Akademie věd České republiky, abychom do toho videa dostali jak ty školní znalosti, tak vědu. Uvidíte sami, nechte se překvapit. Tedy nepotřebujete nic jiného než tušku papír, odhodlání, trochu štěstí, školní znalosti. Připravte se, za chvíli diktát začíná. Přeji vám hodně štěstí při jeho řešení. Diktát číslo 1. Číšník rozdal talíře, příbory, skleničky a polévkové mísy na všechny stoly. Číšník rozdal talíře, příbory, skleničky a polévkové mísy na všechny stoly. Na těchto vozech se neprovádějí větší úpravy nebo dokonce modernizace už několik let. Z mnoha trenérových svěřenců se stali výborní nebo dokonce nejlepší reprezentanti. V Africe naši výpravu čeká dlouhá a proto nebezpečná cesta. Auto moc nepoužíváme, raději chodíme pěšky a na větší vzdálenosti jezdíme na kole. Promiňte, tam mám nějaký efekt. No, tak snad už je to dobré. Tak. Nový postup může výrobu zrychlit a dokonce by ji mohl i zlevnit. Chtěl jsem hrát fotbal v reprezentaci a proto jsem hodně trénoval.
A proto jsem hodně trénoval. Petr si udělal seznam součástek, které už má nakoupené a které bude ještě třeba dokoupit. Jeden z 10 dotázaných si myslí, že vodou šetří dost, nebo dokonce, že vodou šetří velmi. Nekritizoval tě proto, aby tě ponížil, ale aby ti pomohl se zlepšit. Ztracené brýle jsem nenašel ani ve třídě, ani v tělocvičně. Michal po letech některé spolužáky ani nepoznal na fotografii, ani si nevybavil jejich jména. V tuto chvíli už máte diktát zdárně napsaný. Já věřím, že jste nezaváhali, že to pro vás bylo snadné. A také věřím, že jste si diktát po sobě zkontrolovali. To je vždycky dobré, projít si ten diktát po sobě ještě jednou a zjistit, jestli jsem tam někde něco nepřehlédl. My si teď postupně zkontrolujeme ty větné celky pěkně jeden po druhém a u každého si řekneme, které větné členy nás v něm budou zajímat, jestli je to věta jednoduchá nebo souvětí, jestli je to souvětí souřadné nebo podřadné, které věty jsou tam hlavní, které věty jsou tam vedlejší. Samozřejmě si u každého větného celku zopakujeme příslušná pravidla o psaní čárky a během toho vysvětlování uvidíte na videu takový podpůrný text. V tom podpůrném textu budou ty jednotlivé větné celky, o kterých bude řeč, a modře v nich budou vyznačena slova, která tam spojujeme, nebo věty, které tam spojujeme, a červeně budou vyznačeny spojovací nebo jiné výrazy, které jsou podstatné pro pochopení stavby toho větného celku nebo pro psaní čárky. Můžeme rovnou přikročit k vysvětlení prvního větného celku, který zní: číšník rozdal talíře, příbory, skleničky a polévkové mísy na všechny stoly. Vidíte, že nás budou zajímat zejména ty modře zvýrazněné složky několikanásobného předmětu. Vidíte, že se jedná o větu jednoduchou a vysvětlíme si tady, že v tom několikanásobném předmětu jsou ty jednotlivé složky spojeny souřadně v poměru slučovacím. Také jste si asi všimli, že ty jednotlivé složky jsou spojeny z větší části beze spojky, to jsou ty výrazy talíře, příbory, skleničky,
A jestliže spojujeme větné členy souřadně v poměru slučovacím a neklademe mezi ně spojky, pak mezi ně musíme napsat čárky. Poslední složka tohoto výčtu je připojena také souřadně spojkou A, také v poměru slučovacím a proto před tím A nebude čárka. Druhý větný celek zní, na těchto vozech se neprovádějí větší opravy nebo dokonce modernizace už několik let. Je to opět věta jednoduchá, máme v ní několikanásobný podmět a jak vidíte, zajímají nás zase ty modře zvýrazněné složky tohoto několikanásobného podmětu a máme je spojené souřadně v poměru stupňovacím. Ten se tady pozná podle toho, řekněme, signálu, to je to slůvko dokonce, které vidíte zvýrazněné tučně, a právě podle něj můžeme říci, že se jedná o spojení v poměru stupňovacím. Je to taková pomůcka, která nám odkazuje na pravidlo, že před souřadicími spojkami píšeme čárku, jestliže spojují složky několikanásobných větných členů nebo vedlejší věty nebo hlavní věty v poměru jiném než slučovacím. A protože tady máme poměr stupňovací, musíme před tím nebo, před tou souřadicí spojkou, napsat čárku. Třetí větný celek. Z mnoha trenérových svěřenců se stali výborní nebo dokonce nejlepší reprezentanti. To je věta jednoduchá, v ní nás zase zajímá několikanásobný větný člen, konkrétně přívlastek, a vidíme zase podle signálu dokonce, že se bude jednat o spojení souřadné v poměru stupňovacím a tudíž musíme před nebo opět napsat čárku. Kdo čárku nemá, má chybu. Čtvrtý větný celek. V Africe naši výpravu čekala dlouhá a proto nebezpečná cesta. Tady máme zase větu jednoduchou, zajímá nás v ní ten několikanásobný přívlastek, a zase vidíme tučně zvýrazněný signál nějakého jiného než slučovacího poměru. V našem případě půjde o poměr důsledkový a proto předtím a proto musíme napsat čárku. Pokračujeme? Auto moc nepoužíváme, raději chodíme všude pěšky a na další vzdálenosti jezdíme na kole. Tady už se dostáváme do problematiky souvětí. Jak vidíte, máme tam tři slovesné tvary určité, tudíž to musí být tři věty. Jsou to tři věty hlavní, je to souvětí souřadné, protože se skládá z minimálně dvou hlavních vět. A ty věty v tomto souvětí jsou spojené souřadně v poměru slučovacím. Mezi prvními dvěma hlavními větami, tedy mezi větou auto moc nepoužíváme, a raději chodíme všude pěšky, není použit žádný spojovací výraz a proto musíme obě věty oddělit čárkou. Poslední, třetí hlavní věta je připojena souřadně spojkou A v poměru slučovacím a proto před A v tomto případě nebude čárka. No a hned máme další větný celek. Nový postup může výrobu zrychlit a dokonce by ji mohl i zlevnit. To je opět souvětí souřadné. Máme v něm dvě hlavní věty a ty hlavní věty jsou spojeny souřadně v poměru stupňovacím, což poznáme podle nám už známého signálu dokonce, který stojí u spojky A. Proto před spojkou A musíme napsat čárku. Chtěl jsem hrát fotbal v reprezentaci a proto jsem hodně trénoval, je další z našich větných celků, které nám zbývají ke kontrole. Je to opět souvětí souřadné, skládá se ze dvou hlavních vět a zase jste podle tučného zvýraznění poznali, že tam máme nějaký signál, který nám říká pozor, pozor, půjde o nějaký jiný významový poměr než prostě slučovací. To slovíčko proto je signálem poměru důsledkového a proto musíme napsat čárku před A v tomto souvětí. Petr si udělal seznam součástek, které už má nakoupené a které bude ještě třeba dokoupit, je další větný celek v naší kontrole a je to souvětí podřadné. To souvětí podřadné má jednu větu hlavní, tu vidíte v černé barvě, a tu větu hlavní rozvíjejí dvě věty vedlejší. Jsou obě uvozeny vztažným zájmenem který,
Takže mezi tou první větou hlavní a první větou vedlejší je předěl, který je vyznačený tou čárkou mezi slovy součástek a které. Teď, když se podíváme na spojení těch vedlejších vět, vidíme, že se jedná o spojení souřadné, jsou spojené v poměru slučovacím, protože se dává jaksi na vědomost seznam součástek, které už jsou nakoupené a které bude ještě potřeba dokoupit. To je prostý výčet těch součástek, proto poměr slučovací a proto tu není důvod pro čárku před A. A pokračujeme dál. Jeden z 10 dotázaných si myslí, že vodou šetří dost, nebo dokonce, že vodou šetří velmi. To je opět souvětí podřadné, má vlastně stejnou stavbu jako to souvětí předchozí, to znamená, má jednu větu hlavní a dvě věty vedlejší, které rozvíjejí tu větu hlavní. Budou nás zase zajímat hlavně ty věty vedlejší. Vidíme, že jsou spojené souřadně spojkou nebo a máme tučně zdůrazněný zase nám už známý signál dokonce, který už víme, že patří ke stupňovacímu poměru a protože se tedy jedná o souřadné spojení vedlejších vět v poměru stupňovacím, musíme před nebo napsat čárku. Teď už máme před sebou větu nekritizoval tě proto, aby tě ponížil, ale aby ti pomohl se zlepšit. Musíme upřesnit, že to není věta, ale souvětí podřadné a skládá se z jedné věty hlavní a dvou vět vedlejších, takže zase stejná struktura jako v předchozích souvětích. Máme mezi hlavní a první vedlejší větou čárku, tedy mezi výrazy proto a aby, a obě vedlejší věty jsou spojené souřadně v poměru odporovacím. To poznáme podle souřadicí spojky ale. Proto musí být čárka i před tou spojkou ale. Předposledním větným celkem našeho diktátu je věta jednoduchá, která zní: ztracené brýle jsem nenašel ani ve třídě, ani v tělocvičně. V té větě nás bude zajímat zejména to několikanásobné příslovečné určení a jak vidíte, jeho složky jsou spojeny souřadně, takzvanými dvojitými spojovacími výrazy, v našem případě spojovacími výrazy ani, ani. Jestliže spojujeme větné členy, respektive jejich složky, případně větné celky, dvojitými spojovacími výrazy, nemusíme uvažovat o významových poměrech a můžeme rovnou počítat s tím, že mezi těmi složkami spojenými dvojitými spojovacími výrazy prostě píšeme čárku, proto máme čárku mezi těmi výrazy třídě a ani. Tam patří, to je hranice obou složek, které spojují ty dvojité spojovací výrazy. No a dostáváme se na konec kontroly těch jednotlivých větných celků. A máme tu souvětí souřadné, které zní: Michal po letech některé spolužáky ani nepoznal na fotografii, ani si nevybavil jejich jména. V tomto souvětí nás budou zajímat ty dvě hlavní věty spojené dvojitými spojovacími výrazy. Asi jste už poznali, že jsme tuto větu dali do diktátu právě proto, abychom si uvědomili, že dvojitými spojovacími výrazy můžeme spojovat nejen několikanásobné větné členy, ale také věty. A tento celek je toho příkladem. Takže jenom shrneme. Jedná se o souřadné spojení dvou hlavních vět a protože se jedná o spojení dvojitými spojovacími výrazy, musí před tou druhou složkou, před tím druhým spojovacím výrazem být čárka. Proto máme čárku mezi výrazy fotografii a druhým ani. Tím ale ještě nemáme vysvětlení úplně hotové. Kromě toho, že jsme si vysvětlili řešení jednotlivých větných celků v našem diktátu, což je samozřejmě podstatné, bych se rád ještě zastavil souhrnně u celé problematiky spojování větných členů a větných celků. Jde mi o to, že bych rád poukázal na některé skutečnosti, které jsou možná málo uvědomované, ale které vám pomohou celou tu problematiku lépe pochopit a ukáží vám, na které problémy je dobré se více zaměřit. Tak jde mi o to, že ve škole se celkem běžně věnuje dost prostoru spojování hlavních a vedlejších vět, což tady máme ilustrováno souvětím jeden z 10 dotázaných si myslí, že vodou šetří dost, no a nebo také spojováním
typu, ve kterém máme hlavní věty rozdělené a do nich jsou vloženy nějaké věty vedlejší, což je tady reprezentováno souvětím člověk, který chce přejít ulici, se musí pořádně rozhlédnout. Zrovna tak se ve školní praxi věnuje dost prostoru spojování hlavních vět. A tuto problematiku máme zase doloženu, ilustrovánu příklady souvětí auto moc nepoužíváme, raději chodíme všude pěšky a na další vzdálenosti jezdíme na kole, kde máme hlavní věty spojené v poměru slučovacím, jednou beze spojky, jednou se spojkou a. No a pak máme souvětí se dvěma hlavními větami, které jsou spojeny v poměru důsledkovém a proto je mezi nimi čárka před tou souřadicí spojkou a. To všechno je problematika, která se ve škole probírá. Ve škole se samozřejmě také probírá problematika spojování několikanásobných větných členů, vedlejších vět, hlavních vět, ale trochu problém nastává v tom, že se ta problematika někdy probírá dost izolovaně. To znamená, že žáci se sice učí, že existují nějaká souřadná spojení složek několikanásobných větných členů, že existují souřadná spojení vedlejších vět, souřadná spojení hlavních vět, ale učí se to v určitých časových odstupech nebo intervalech a ne vždy se podaří tuto problematiku spojit a říct úplně souhrnně. Podívejte, pamatujte, že souřadně můžeme spojovat jak složky několikanásobných větných členů, tak vedlejší věty, tak hlavní věty. Jako takovou pomůcku si můžeme zapamatovat, že souřadná spojení kreslíme do grafu na jednu úroveň, na jednu linku, ať už jde o větné členy, nebo vedlejší věty, nebo hlavní věty. No a u souřadných spojení musíme rozlišovat jednotlivé významové poměry a v dnešním diktátu jsme si tak trochu ukázali, že nám k tomu mohou pomoci nějaké signály. Takže důležité je zapamatovat si a také při procvičování tomu věnovat patřičnou pozornost, že jaksi poněkud menší pozornost a menší úspěšnost v té školní výuce má učivo o souřadně spojených složkách několikanásobných větných členů v poměru jiném než slučovacím. Těm slučovacím spojením složek několikanásobných větných členů se ve škole obvykle věnuje pozornosti dost. Ale právě těm spojením v jiném než slučovacím poměru už se tolik pozornosti nevěnuje. Takže my si je tady znovu souhrně připomeneme. Máme tu příklady, na těchto vozech se neprovádějí větší opravy nebo dokonce modernizace už několik let. Spojení složek několikanásobného větného členu v poměru stupňovacím. Zrovna tak spojení v poměru stupňovacím ve spojení z mnoha trenérových svěřenců se stali výborní nebo dokonce nejlepší reprezentanti. No a pak máme ještě případ několikanásobného větného členu, respektive jeho složek, spojených v poměru důsledkovém. Dlouhá a proto nebezpečná cesta. Kromě uvedeného bych ještě rád upozornil, že právě u těchto spojení dochází často k tomu, že druhou složku těch několikanásobných větných členů, případně poslední složku těch několikanásobných větných členů, pokud je těch složek více než dvě, lidé nebo uživatelé češtiny často mylně považují za vsuvku a píší čárku jak před tou druhou složkou, tak za tou druhou složkou. To znamená, že v těch našich případech by někteří chybně napsali čárku mezi slova modernizace a už, nebo mezi slova nejlepší a reprezentanti, a nebo mezi slova nebezpečná a cesta. Tam čárka v zásadě nepatří. Pro úplnost dodejme, že není úplně vyloučeno chápat i tato spojení jako vsuvku, ale děje se to zejména třeba v beletrii nebo v nějakých textech tohoto typu, zvláštních, v naprosto běžné komunikaci, nebeletristické a podobně, prostě volíme řešení, které vidíte na obrazovce, to znamená u té druhé nebo respektive poslední složky několikanásobného větného členu,
píšeme čárku jenom před tou složkou, za ní už čárka nepatří. No a poslední oblast, na kterou je dobré zaměřit se v dalším procvičování, jsou souřadně spojené vedlejší věty v poměru jiném než slučovacím. Se souřadně spojenými vedlejšími větami v poměru slučovacím se ve škole setkáte často, ale právě ty jiné poměry než slučovací u vedlejších vět nejsou zrovna často předmětem školního vyučování. Mám tady zase příklady. Jeden z 10 dotázaných si myslí, že vodou šetří dost, nebo dokonce, že vodou šetří velmi, to máme ten stupňovací poměr mezi vedlejšími větami, a pak máme nekritizoval tě proto, aby tě ponížil, ale aby ti pomohl se zlepšit, kde máme mezi oběma vedlejšími větami poměr odporovací. Nutno říci, že v praxi se skutečně častěji setkáte s vedlejšími větami spojenými v poměru slučovacím než s poměry jinými než slučovacími. Ale rozhodně je potřeba vědět, že taková problematika existuje, že se s ní můžete setkat a je dobré mít se na pozoru a vědět, jaké je tam správné interpunkční řešení. V tuto chvíli už máme za sebou celý diktát i s řešením. Já věřím, že jste se celého úkolu zhostili se ctí, že jste se dopustili naprostého minima chyb a pokud jste přece jen nějakou chybu udělali, tak teď už víte proč a jak se jí příště vyvarovat. Možná jste si také při řešení toho diktátu říkali, že výhodu měli ti, kteří ve škole mají rádi jazykové rozbory, případně obecněji učivo o skladbě češtiny. Je tomu skutečně tak. Právě interpunkční problematika je v češtině velmi úzce vázána na stavbu věty a souvětí a proto pokud jste někdy slyšeli, že jazykové rozbory jsou příliš těžké a že je vůbec otázka, k čemu jsou a jestli vůbec k něčemu jsou, tak právě interpunkce je ta problematika, se kterou vám jazykové rozbory mohou velmi dobře pomoci. Pokud se v té problematice skladby češtiny a jazykových rozborů potřebujete ještě zdokonalit, tak bych tu pro vás měl odkazy na další literaturu, právě určenou zejména základním školám. Asi jste si všimli, že celou dobu, po kterou tady spolu hovoříme, jsou tu připraveny tyto dvě brožury. První z nich je knížečka Jazykové rozbory. Je to knížka Věry Hartmanové a má tu výhodu, že je rozdělena na část z výklady a část s procvičováním. V té části s výklady se právě můžete snadno, přehledně a souhrnně poučit o problematice věty jednoduché a souvětí, větných členů, hlavních vět, vedlejších vět, obecněji souřadného a podřadného spojování. No a ve druhé, objemnější části knihy si můžete celou tu problematiku prakticky procvičit na spoustě cvičení a na atraktivním jazykovém materiálu. Je to všechno podáno adekvátně základní škole, takže byste se neměli ztratit v mnoha složitých údajích, ale měli byste přehledně a poměrně rychle postupovat kupředu ke zdárnému zvládnutí té skladební problematiky. Další knihou, kterou bych vám měl doporučit, je tato skladba češtiny s podtitulem Cvičení a výklad autorů Miroslava Grepla a Petra Karlíka. Je to cvičebnice, jejíž výhodou je opět to, že je určená pro základní školy, takže je psaná formou přístupnou právě této věkové skupině a postupuje systematicky přes jednotlivé větné členy ke stavbě věty jednoduché a souvětí a je koncipována výhodně zejména proto, že ty výkladové pasáže jsou prokládány pasážemi s procvičováním, takže ten drobný aspekt, který se naučíte v té výkladové pasáži, můžete hned aplikovat a procvičit na konkrétních cvičení. Další nespornou výhodou této cvičebnice je, že vychází z akademické učebnice skladby češtiny a právě z té akademické učebnice skladby češtiny také vychází řady učebnic, které jsou většinou koncipované pro základní školy, takže to učivo, které je v těch akademických skladbách, se dostává i do těch učebnicových řad a tím pádem i do této cvičebnice a celý ten okruh toho syntaktického učiva se tímto způsobem jaksi uzavírá. No a posledním zdrojem, který můžeme doporučit, ale který nemohu vzít do rukou, je internetová jazyková příručka. To je zdroj, který je k dispozici online na internetu.
Najdete ji velmi snadno, stačí do vyhledávače zadat internetová jazyková příručka, no a ve výkladové části internetové jazykové příručky potom najdete i pasáže o interpunkci, takže stačí rozkliknout, najít si pasáž s tou příslušnou interpunkční problematikou, o které se chcete poučit, a přečíst si příslušný výklad. To je z mé strany všechno. Já věřím, že jste se v tom dnešním videu poučili, že jste se dověděli něco nového, že praktické rady, které jsme vám udělili, byly užitečné a budou vám užitečné i v dalším potýkání se s češtinou, a přeji vám v tom potýkání se jen a jen samé úspěchy a budu se těšit případně u dalších videí. Na viděnou.